Takže vše připraveno. Volno bych nastrojit, tak jak to má být. A uvidíme. Tak, zatím žádná chyba se nevyskytuje. Koukám, strojník je nešetřil, ale asi to nevadí, mají tam stroj podle toho zvuku. A výkonu hlavně teda vesprý. Ale mají krásné kompaktní proudy 23, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 13. Takže Velešín 3113 s krásně kompaktními proudy, to je dáno právě tou slabší stříkačkou, pak se to krásně nastříkává. U Velešína byl lepším proudařem levý proudař, který dosáhl času 29,97. To pak měli 31,13. Tak, na základě se nám připravuje družstvo Nesrubce z okresu České Budějovice. Družstvo Srubec překvapilo na poslední kole České hasičské ligy v Křenovicích, kdy předvedli krásný útok a získali prvenství. Jinak v současné době se dělí o třetí místo s Lišovem, takže v rámci České hasičské ligy je Srubec právě momentálně na třetím místě se ziskem 40 bodů. Účastnili se všech kol a já si myslím, že rozhodně můžeme očekávat opět jeden z těch útoků, který bude atakovat první příčky nebo minimálně vůdky na bednu. Takže opět zpozorněte, asi jde tým, který to také umí.